no need to cry for trifles more than this. Would you still recall my name and the month it all began? Will you release me with a kiss? Dnešní trénink jsme zaměřili na první dotek a přihrávku. A na co se můžeme těšit příště? Příště nás navštíví ligový fotbalista Rajnoch. The flesh and skin would tease me through the night. I hate to leave you bare. If you need me, I'll be there. Don't you ever let me down. Days by careless words, cozy in my mind. Dnešní trénink byl zaměřený na baga, na vlastně pohyb bez míče i s míčem, na to, abyste se naučili vystavovat se tím situacím tak, abyste prostě si přijali ten balón, abyste ho správně přebrali a správně nahráli. Líbilo se ti to? Jo, líbilo. Jo. A jak si ti to líbí vůbec? Jo, pěkně. Jo? Jo. And I touched your face, narcotic mindful lace, Mary Jane. And I called your name, Michael Caine. Tak protože si tady snažíme dělat věci s balonem, což vás samozřejmě baví, tak si myslím, že jste šikulové, akorát je někdy problém, že někdy na tom tréninku nedáváte pozor a pak nevíte, co máte dělat. Ale když to zhodnotím od té neděle, co tady děláme, některé věci děláme, dá se říct, dokola, protože to chceme dělat takovou zábavnou formu, aby vás to bavilo, abyste neměli takový drill, jako máte při trénování ve svých klubech, takže jsou to takový spíš soutěživý věci s balónem hlavně, takže si myslím, že to jsou věci, které vás baví, protože balón vás baví, samozřejmě vás baví ty věci, co děláte bez balónu, nějakého kondičního charakteru, takže já jsem zatím spokojený. Akorát říkám, že spíš je problém v tom, že někdy na tom tréninku nedáváte chvilku pozor a pak nevíte, co máte dělat, ale jinak myslím si, že jsem s vámi spokojený.